Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy studia Berlín Svobodného rádia, u kterých vás opět vítá Zdeněk Chytra. Než se dostaneme k dnešnímu zpravodajství, dovolte mi malé upozornění. V následujících 2 týdnech, tedy následující 2 středy, kvůli dovolené nebudou v tento vysílací čas zahrnuty do programu studia Berlín zprávy, ale pořady, kde budu odpovídat na vaše dotazy a reagovat zejména na vaše e-maily. No a poté se opět studio Berlín vrátí ke svým pravidelným pořadům. Tak a nyní zpět ke zprávám, jaká jsou dnešní témata? 2x naočkovaní a přesto nemocní. Co zatím vězí? To prozradil německý mainstreamový deník Focus Online. Ten dále zveřejnil velice zajímavou zprávu, kde uvádí, že delta mutace nespůsobují vážnější průběh nemoci a čísla jsou velice pozitivní. Další zpráva se potom týká Španělska. Španělský ústavní soud totiž prohlásil lockdowny za protiústavní. No a potom se podíváme na chviličku taky do vzdáleného Chile. Tam totiž již funguje takzvaná 2-3 dní společnost, očkovaná a neočkovaná. Otázkou zůstává, čeká nás to i v Evropě. Evropská centrální banka, tak ta dává digitálnímu euru zelenou. Hotovost je vysloveně pod palbou. No a bývalý hlavní ekonom Evropské centrální banky varuje. Již nemohu vyloučit krach. Německý ministr práce potom chce prodloužit takzvaný Kurzarbeit, což může samozřejmě znamenat, že se počítá s dalším lockdownem a Francie činí z ekocídy trestný čin a zakazuje vnitrostátní lety. Tak a máme tady první zprávu, která je hlavním tématem dnešních zpráv, je trošičku obsáhlejší a týká se právě očkování. 2x naočkovaní a přesto nemocní. Co zatím vlastně vězí? S tvrzením, že v současnosti je v britských nemocnicích více než očkovaných pacientů s covidem, než neočkovaných, znepokojil vládní poradce Patrick Vallance mnoho lidí. Nyní bere tento lékař, jak se říká, zpátečku. Jeho údajná chyba ale naznačuje podle německého deníku Focus Online jiný problém. Může za to zejména delta mutace. V pondělí způsobil britský vládní poradce Patrick Vallance prohlášením o hospitalizovaných pacientech s covidem doslova senzaci. V jeho prohlášení stálo, že 60% infikovaných pacientů na klinikách ve Velké Británii již mělo podstoupit obě očkování. Tvrzení se nakonec ukázalo jako nepravdivé. Lékařský expert Vallance na Twitteru své prohlášení opravil. Podle toho tedy 60% hospitalizovaných pacientů s covidem netvoří 2x naočkovaní lidé, ale nenaočkovaní. Vallance neuvádí, kolik ze zbývajících 40% bylo očkováno jednou nebo 2x. I když se původní tvrzení ukázalo jako nesprávné a jakési zkroucení čísel, jak uvádí Focus, upozorňuje na jeden důležitý fakt. Existují lidé, kteří trpí těžkým průběhem onemocnění COVID-19 i přesto, že mají 2 dávky očkování a musí být hospitalizováni v nemocnici. Může to mít různé důvody. Ty důvody jsou 3. První z nich
je ten, že očkování nikdy nefunguje stoprocentně, tedy očkování proti covidu. Ukázaly to již schvalovací studie. Očkování proti koroně nikdy úplně před infekcí nechrání. Já to znovu zopakuji, protože toto píše mainstreamový deník. Očkování proti koroně nikdy úplně před infekcí nechrání. Proto výrobci BioNTech a Pfizer hlásili snížené riziko infekce o 95% ve srovnání s kontrolní skupinou po dvojitém očkování. Podle výrobce byla účinnost u společnosti Moderna podobně vysoká. U AstraZeneca to bylo potom 70%. Vakcíny by však měly zcela chránit před těžkým průběhem, to jest před případnou nutnou hospitalizací. Přinejmenším alespoň, a nyní pozor, jak je uvedeno ve studijních údajích výrobce vakcín. Právě v tom však spočívá problém, jehož účinky nyní vidíme. Je pravda, že schvalovací studie jsou sestaveny takovým způsobem, aby zahrnovaly různá pohlaví a věkové skupiny. A nyní přijde to nejdůležitější. Lidé s oslabeným imunitním systémem se v něm však neobjevují. Riziko takové studie by pro tyto lidi bylo příliš vysoké. Současně se však také zvyšuje jejich riziko závažného, u nich riziko závažného průběhu. Patří mezi ně starší lidé, pacienti s rakovinou a lidé, kteří prodělali transplantaci orgánu. Podle počátečních studií očkování nefunguje podle očekávání. Nemá to údajně nic společného s vakcínou, než s imunitním systémem nebo nastavením užívání léků u postižených. Cituji, nyní existuje několik studií, které ukazují, že očkování proti COVID-19 nefunguje tak dobře u lidí, jejichž imunitní systém je snížen léky, stejně jako u jiných lidí, vysvětlil v červnu Thomas Mertens, předseda stálé komise pro očkování, a my už známe pod zkratkou STIKO. Opět cituji, v závislosti na rozsahu imunosuprese a použitých lécích je imunitní odpověď výrazně horší nebo dokonce selže i přes úplné očkování, uvedl Mertens. Znamená to tedy, že dostupné očkovací vakcíny u osob, které jsou na prvním místě, tedy u ohrožených skupin, selhávají. Šéf STIKO proto předpokládá, že řada lidí si navzdory úplnému očkování nevytvořila účinnou koronavirovou imunitní ochranu. Právě v těchto skupinách může být onemocnění i přes úplné očkování závažnější. Druhým důvodem, který je zde uveden, je potom důvod, že delta mutace snižuje účinnost vakcíny. Kromě toho existuje podezření, že delta varianta koronaviru snižuje účinnost vakcín. Počáteční studie ukazují, že je účinnost ve všech případech pravděpodobně o něco nižší než u takzvaně divokých typů SARS-CoV-2. To platí zejména v případě, že byla podána pouze jedna dávka příslušné vakcíny. Virolog Charité Christian Drosten již dlouho poukazuje na to, že první očkování proti deltě tolik nepomůže. Imunolog Karsten Watzl také nedávno uvedl.
Druhé očkování je naléhavě nutné, aby bylo možné dobře odvrátit mutanty. Konec citátu. Z tohoto důvodu by měla být podána obě očkování. Aby se zvýšila účinnost, Styko doporučuje lidem, kteří byli nejprve očkováni vakcínou AstraZeneca, také takzvané křížové očkování. Odborníci toto rozhodnutí zdůvodňují skutečností, že imunitní odpověď po podání dvou různých přípravků, nejprve vektorovým, poté vakcínou mRNA, je jasně lepší než imunitní odpověď po dvou dávkách přípravku AstraZeneca. Odborníci zde hovoří o heterologním očkovacím schématu. No a konečně se dostáváme k tomu třetímu důvodu, kterým je, že imunita se může po 6 měsících opotřebovat. Existuje ještě další důvod, proč i lidé, kteří byli dvakrát očkováni, mohou prodělat intenzivní těžké koronavirové průběhy. Účinnost vakcín není nejen 100%, ale pravděpodobně také časem klesá. První zprávy z Izraele to naznačují pro vakcíny od společností BioNTech a Pfizer. Očkovací kampaň je tam pokročilejší než například v Německu. Zprávy zpochybňují dlouhodobý ochranný účinek koronavirové vakcíny. Jak již objasnili údaje shromážděné izraelským ministerstvem zdravotnictví z praktické aplikace, ochranný účinek vakcíny proti infekcím a symptomatickým onemocněním klesá 6 měsíců po druhé vakcinaci, což uvedli výrobci ve společném prohlášení. Na základě dosud dostupných údajů je proto pravděpodobné, že třetí dávka bude vyžadována do 6 až 12 měsíců po úplném očkování. Podle spolkového ministra zdravotnictví Jence Špána by jej měli ti, kterým hrozí zejména těžký průběh, dostat letos na podzim. Kromě starších lidí by to mohlo zahrnovat i pacienty s rakovinou a revmatismem, stejně jako lidi, kteří mají transplantované orgány. Takže všichni ti, jejichž imunitní odpověď mohla být stejně snížena. Tak a já si k tomuto neodpustím jednu osobní poznámku. Já v současné době sleduji zvýšenou aktivitu na sociálních sítích, respektive sociálních sítích u mých účtů, kde se na mě vrhli přímo, řekněme, s takovým energickým zápalem lidé od aktivisty Jana Cempera a od manipulátoři.cz. Já chci jen upozornit a dodat, že tyto zprávy, které každou středu předkládám a posléze je i dávám veřejně na sociální sítě, tak jsou z drtivé většiny z německého mainstreamu a všechny jsou podloženy zdroji. A to je právě ten důvod toho, proč teďkon začínají právě toto uskupení kolem pana Cempera tak divoce kopat. Protože jim nevadí, když někdo šíří skutečné hoaxy, ale jim vadí to, když někdo šíří pravdivé, ověřené zprávy, které se jinak nemají čeští občané možnost dozvědět. Takže to jen k taková poznámka na okraj. Ale jdeme na další zprávu. Opět se týká delta mutací, protože máme tady dobrou zprávu.
Delta mutace nespůsobuje vážnější průběh nemoci. Čísla hovoří velice pozitivně. Se zajímavými statistikami přišel německý mainstreamový deník Focus Online. V současné době podle zprávy dominuje Německu delta mutace koronaviru. Tato mutace je údajně nakažlivější, než byla původní forma koronaviru. Ale je tu také dobrá zpráva. Nezdá se, že by průběhy onemocnění byly nikterak závažnější. Dokazuje to pohled například na Anglii a USA. Uvolnění opět střídá napětí. Počet případů infikovaných koronavirem se neustále zvyšuje a rychle. Podle institutu Roberta Kocha, kterého velmi ráda cituje občas i Česká televize, je incidence z úterního rána aktuálně 11. Dne 6. července došlo k 7 000 nových infekcí na 100 000 obyvatel za 7 dní. V současné době tedy vidíme minimálně 40% růst za týden. Počet aktivních případů se zvýšil o 30% ve srovnání s předchozím týdnem. Ten v Německu stejně ovlivňuje všechny spolkové státy. Další růst této intenzity by v srpnu posunul incidenci vyšší než 50. A já jen doplním, že jakmile by tato hranice byla překročena, tak se Německo ponoří opět do úplného lockdownu. Část odpovědnosti za vzestupnou křivku nese varianta Delta. Je výrazně nakažlivější než původní koronavirus. Proto se šíří snadněji. Kromě toho existují uvolněná opatření, která umožňují více kontaktů. Přibližně 3/4 všech infekcí v Německu jsou nyní způsobeny právě touto mutací. Tolik k tomu, co v současné době vyvolává obavy. O delta mutaci stále existují ale velmi nadějné zprávy. Varianta delta zjevně nespůsobuje žádné závažnější přechody nebo onemocnění než její předchůdce. S každou novou mutací vyvstává otázka, jestli je nakažlivější a také nebezpečnější. Tyto dva faktory společně ale nemusí nutně souviset. Pohled na předchozí čísla jasně ukazuje. Delta nespůsobuje žádné závažnější průběhy nemoci než její předchůdce. To uvádějí odborníci z USA, kde se varianta Delta taktéž rozšířila. Do jaké míry teď můžeme zhodnotit, Delta již není nebezpečnější v tom smyslu, že by způsobovala horší nemoci, vysvětlila pro New York Times infektologička Rebecca Wurtz z University of Minnesota. Ostatní odborníci sdílejí taktéž její názor. Janet Baseman, epidemioložka z Washingtonské univerzity, uvedla, cituji, neviděla jsem žádné přesvědčivé důkazy o tom, že varianta Delta způsobuje závažnější průběh nemoci. Lékař Paul Sachs z Brigham and Women's Hospital v Bostonu potvrdil, že horší průběhy nemocí byly založeny spíše na jednotlivých anekdotách než na současných datech. Žádné vysoké úmrtnosti z delta mutací se nekonají. Míra infekce ve Velké Británii je také trochu jako pohled do budoucnosti. Varianta delta zdekoluje od května.
Čísla ve Velké Británii prudce vzrostla. Pokud by koronavirová mutace měla způsobit závažnější průběhy, muselo by být více lidí ošetřeno v nemocnicích a počty úmrtí by vzrostly. Doposud se tomu ale tak nestalo. Počet pacientů v britských nemocnicích s koronou se ve srovnání s počtem případů zvyšuje jen mírně. Nárůst je s ohledem na počet úmrtí ještě menší. K tomuto pozitivnímu trendu nepochybně přispěla intenzivní očkovací kampaň, kterou Velká Británie podporuje. Tímto způsobem odpovědné osoby zabránily tomu, aby mnoho lidí vážně onemocnělo. Současně je nakaženo více mladých lidí. Ti mají obvykle menší riziko závažného průběhu, uvádí Focus Online. Situace je podobná i v Německu. Výskyt infikovaných opět stoupá téměř ve všech věkových skupinách ve věku od 15 let, zejména u osob ve věku od 15 do 34 let. Vyžaduje se pozornost, ale ne panika. Erik Topol z Scripps Research, organizace pro lékařský výzkum, shrnuje nebezpečí delta varianty koronaviru takto. Cituji, ano, delta je stejně špatný zabiják jako alfa. Je to hrozný patogen, nejhorší, jaký jsme viděli, způsobující zmatek po celém světě. O tom není pochyb. A bude toho ještě více, protože se stane globálně dominantní. Neměli bychom však situaci zhoršovat bez toho, abychom měli dostatečné údaje a důkazy. Tak, abychom byli co nejlépe chráněni před deltou a všemi ostatními koronavirovými mutacemi, pomáhá především následující, jak píše Focus Online, očkování. Povědomí o důležitosti očkování musí být zvýšeno, zdůraznil virolog Christian Drosten nedávno v podcastu NDR Coronavirus Update. NDR spadá do konzorcia veřejnoprávních německých televizí. Je nezbytné, aby co nejvíce lidí v této zemi bylo očkováno proti koronaviru co nejrychleji. A to dvakrát, úplně. Drosten zdůraznil, to je opravdu to, co teď musíme udělat. Tak, vážení posluchači, a teď něco k panu Drostenovi. Výzkumná skupina, vedená Drostenem, se podílela na vývoji prvního diagnostického testu na světě pro koronavirový SARS-CoV-2, který se poprvé objevil v prosinci 2019 a byl volně dostupný v polovině ledna 2020. Poté následovalo zveřejnění těchto výsledků výzkumu, přičemž, a nyní pozor, sekvenovaný genom byl znám pouze z online přenosů a nebyl fyzicky dostupný. V průběhu pandemie COVID-19 Drosten poskytoval poradenství politikům, zejména německé kancléřce Angele Merklové a úřadům, a získal velkou pozornost médií, například v podcastu Coronavirus Update of the North German Broadcasting Corporation, který je vysílán od 26. února 2020. 17. března 2020 potom zde bylo uvedeno, cituji, díky koronaviru se virolog Christian Drosten stal nejvyhledávanějším mužem v republice, myslí se Německo. A od doby, kdy se korona rozmohla, je Drosten muž, k
který krizi ovládá a který nás krizí naviguje. Který nic nevymýšlí a nic nedramatizuje. Ve svém podcastu číslo 32 ze dne 16. dubna 2020 Drosten uvedl, že již týdny nebyl zapojen do politických porad. V březnu zdůraznil, že je jen jedním z mnoha vědců, kteří konzultovali spolkovou vládu, přičemž hlavní roli hraje Institut Roberta Kocha. Zejména nemluvil s vládou o potřebě opatření, jako je zákaz vycházení. Zejména mluvil s vládou o potřebě opatření, jako je zákaz vycházení. Stejně tak jako Institut Roberta Kocha. No, ale co je důležité, nakonec se Drostenovo apokalyptické předpovědi nenaplnily. V Německu, kdy byl na jeho doporučení zaveden lockdown, byla pandemická vlna již dávno prolomena. Ani nedošlo a nikdy nehrozilo k přeplnění nemocničních lůžek na jednotkách intenzivní péče, a to díky podvodům nemocnic, které proto, aby dosáhly na státní dotace, hlásily úřadům falešné počty zaplněnosti postelí právě na těchto jednotkách. Takže to jen pro doplnění. Tak a nyní se z Německa přesuneme na chvilku do Španělska, protože španělský ústavní soud prohlásil lockdowny za protiústavní. Španělský ústavní soud prohlásil, že tvrdé lockdowny zavedené v loňském roce ústřední španělskou vládou bylo protiústavní jednání. Politická strana Vox, která je označována jako pravicově populistická, podala v souvislosti se zaváděním lockdownů žalobu. Stále však není jasné, jaké bude mít verdikt soudce pro španělskou vládu důsledky. Španělský ústavní soud prohlásil tříměsíční lockdown uložený centrální vládou v roce 2020 za protiústavní. V té době vládní nařízení stanovilo úplný zákaz vycházení pro téměř všechny osoby. Zavřít tehdy musela také většina obchodů. Předpisy vstoupily v platnost od března do června a byly částečně znovu zavedeny na podzim. Španělské právo zná tři úrovně nouze. Stav poplachu, stav nouze a nejvyšší úroveň stav ohrožení. Stav poplachu může vyhlásit vláda a vynutit jej vyhláškou, než bude další postup projednán v parlamentu. Pro vyhlášení výjimečného stavu je však nutný předchozí souhlas parlamentu. Taková masivní omezení práv a svobod, zejména svobody pohybu, by vyžadovala zavedení výjimečného stavu. Ve středu o tom informovala španělská média s odvoláním na informace právě ústavního soudu. Strana Vox, která je politicky umístěna, jak jsem již říkal, v pravicově konzervativním spektru, proti tomu podala žalobu. Ústavní soudci se nyní řídili jejich názorem, i když s těsným hlasováním 6-5 hlasům. První reakce vlády premiéra Petra Sancheze byla překvapená a samozřejmě rozlobená. Verdikt však bude respektován, uvedl premiér. Není však jasné, jaké důsledky rozhodnutí soudu bude mít. Pravděpodobně budou staženy pokuty, které dosud nebyly zaplaceny, a to za porušení ustanovení o lockdownu, a čekající řízení budou zastavena. Je možné, že lidé, kteří dostali pokutu, nyní mohou úspěšně požadovat vrácení peněz. Kromě toho by mohla vzniknout vlna žádostí o náhradu škody od fyzických osob a firem, které v důsledku lockdownu utrpěly ekonomické ztráty. Soud však již uvedl,
že žádné takové stížnosti přijímat nebude. Tak a krátce se zastavíme ještě v Chile. Zpráva z Chile od latinskoamerického experta a právníka Reného Fuchslochera je i pro Evropany velice znepokojující. Chile totiž minulý týden upravilo svůj drakonický systém kontroly obyvatelstva, v rámci kterého poskytla chilská vláda větší v uvozovkách svobody lidem, kteří dokončili očkovací plán. To znamená, že na rozdíl od mnoha jiných zemí se takové výhody nevztahují na zdravé lidi ani na ty, kteří po zotavení z COVID-19 požívají mnohem větší imunity než ti, kteří byli očkováni. Já jen doplním, že v Evropě nebo v Evropské unii jsou na stejnou úroveň postavení lidé očkovaní stejně tak jako lidé uzdravení z COVID-19. V Chile jsou uzdravení lidé z COVID-19 z těchto výhod vyjmuti. Nová pravidla brání těm, kteří se nepředali do rukou farmaceutické lobby a skorumpovaným politikům k dispozici jako pokusná morčata, cestovat mezi regiony a pozor i mezi městy, navštěvovat restaurace anebo například posilovny, což je zejména v zimní sezóně velmi užitečné, a účastnit se akcí s větší kapacitou, a kteří se nerozhodli podporovat politicko-hygienickou diktaturu očkování. Vládní režim nyní v Chile bude trestat ty, kteří nebyli dostatečně v uvozovkách citliví nebo v uvozovkách nápomocní k očkování experimentálním sérem. Přestože ministerstvo zdravotnictví vydalo v této věci pokyny a na šíření tohoto nového plánu prostřednictvím hromadných sdělovacích prostředků vyčlenilo obrovské finanční prostředky, rozhodnutí, které určilo jeho konečný obsah a uvedlo jej v platnost, nebylo v úředním věstníku zveřejněno. I tak se méně vycvičení inspektoři a hostinští pokusili uplatnit nová opatření, jak to orgány neformálně diktovaly, což mělo za následek chaos, zmatek a porušování práv občanů. Od pátku 16. července, dne státního svátku, v Chile se slaví svátek na počest Marie z Hory Karmel, královny a matky Chile, kde jsou školáci a studenti na prázdninách, si mnoho rodin zorganizovalo výlety do jiných měst na nákupy nebo restaurací, čímž notoricky narušili plány této nekompetentní a lhostejné vlády. Těmi, na která se tato nová opatření nevztahují, jsou samozřejmě politici a takzvaní, v Chile se nazývají narkoteroristé, kteří ovládají stále větší části země a dokonce měli tento týden luxus hlídat jednoho ze svých řad s čestnou stráží vyzbrojenou automatickými puškami, které jsou civilistům v Chile zakázány. Zatímco v kongresu mají v úmyslu odzbrojit jednotlivce, včetně sportovců, lovců a sběratelů zbraní. No, já jen k tomu doplním, že v České republice jsme na tom lépe, protože zde prošel ten zákon týkající se zbraní v souvislosti s nutnou sebeobranou a použití zbraní. Takže vidíte, že v Chile jsou na tom mnohem hůře. No a René Fuchslocher vyrůstal v Osornu, kde také navštěvoval německou školu. Poté studoval právo na Universitat Católica de Chile a magisterský titul z daňového práva získal na Universitat Adolfo Ibáñez. Už 15 let žije v Puerto Montt, kde se svými obchodními partnery založil advokátní kancelář Fuchslocher
Bogdanik en Asociados a developerskou společnost Alpina. Dále je členem různých institucí a já jen doplním tuto zprávu ještě o jednu věc. V Chile, tam když potřebujete někam jet a je vám to povoleno, tak v případě, že se vlastně odkloníte z té nahlášené trasy a při kontrole se to zjistí, tak putujete rovnou do vězení. Tak a nyní k dalším zprávám, ty jsou ekonomického rázu, týkající se financí a týkají se každého z nás. Evropská centrální banka totiž to dává digitálnímu euru zelenou. No a hotovost se nachází přímo pod palbou. Evropská centrální banka ve středu učinila zásadní rozhodnutí. Ambiciózní projekt digitálního eura z dosud málo konkrétních plánů pro centrální digitální měnu má být realizován v příštích 5 letech. Zároveň se stále více dostává hotovost, tak říkajíc, na vedlejší kolej. Dlouho leželi v šuplíku. Nyní plány Evropské centrální banky na zavedení digitálního eura dostávají konkrétní podobu. Jak minulou středu oznámila centrální banka ve Frankfurtu nad Mohanem, Rada Evropské centrální banky, nejvyšší instituce měnové politiky v Evropské unii, schválila konkrétní plány na realizaci velkého projektu, jak uvádí například německý Frankfurter Allgemeine Zeitung. Šéfka Evropské centrální banky Christine Lagardová k tomu prohlásila, cituji, je to 9 měsíců, co jsme zveřejnili naši zprávu o digitálním euru. Během této doby jsme provedli další analýzu, nazbírali jsme podněty od občanů a odborníků a provedli několik experimentů s povzbudivými výsledky. Konec citátu. Poté shrnula rozhodnutí grémia. To vše nás podnítilo k rozhodnutí zařadit vyšší rychlostní stupeň a zahájit projekt digitálního eura. Naši prací chceme zajistit, aby občané a společnosti měli v digitálním věku přístup k nejbezpečnější formě peněz, dokonce k penězům centrální banky. Konkrétně to znamená, že má okamžitě začít 2letá fáze šetření, po které bude následovat 3letá testovací fáze před zavedením digitálního eura. Po celé období je plánována posílená spolupráce se všemi státy a institucemi Evropské unie. Mimoevropští aktéři také naléhají na Lagardovou, aby jednala. Na jedné straně nechtějí zavedením digitální měny ztratit kontakt s Čínou a na druhé straně nechtějí ponechat pole nevládním digitálním měnám, jakými jsou Bitcoin, Ethereum nebo Dogecoin. Očekává se, že občané dostanou od bank takzvané digitální peněženky, wallets, obdobně jako kryptoměny, do kterých mohou ukládat své peníze, ale pravděpodobně bez blockchainové funkce. Právě to umožňuje majitelům bitcoinů a podobných anonymně sledovat každou transakci. Evropská centrální banka upřednostňuje používání převodních systémů v reálném čase, které se již začínají používat v Itálii. Výhodou pro zákazníky je, že mohou generovat peníze digitální centrální banky, což je stejné jako je hotovost závazná pohledávka vůči Evropské centrální bance. Pokud by soukromá domácí banka zkrachovala, digitální euro by bylo v uvozovkách bezpečné
ale to by šlo také ruku v ruce s masivním rozšířením moci Evropské centrální banky. Protože jak uvádí německý Handelsblatt, teoreticky si každý občan Evropské unie může otevřít účet u Evropské centrální banky. Ale Evropská centrální banka to odmítá, aby se soukromé banky nestaly nadbytečnými. Mnoho lidí si klade otázku, zda by Evropská centrální banka a případně další instituce Evropské unie mohly digitálním eurem kontrolovat všechny prováděné transakce. Tedy jednoduše řečeno, nastoupila by takzvaná digitální kontrola. Ředitel Evropské centrální banky Fabio Panetta, odpovědný za platební transakce ve Frankfurtu, říká, že digitální euro by dokonce zlepšilo ochranu údajů, protože Evropská centrální banka jako v uvozovkách veřejná instituce nemá zájem na shromažďování údajů nebo jejich předávání třetím stranám. Evropská centrální banka zaručuje hotovost, i když přijde digitální euro. Ale samozřejmě to nemůže vyloučit možné represe v každodenním podnikání, jak shrnuje německý mainstreamový deník Frankfurter Allgemeine Zeitung. Člen představenstva Bundesbank Burkhard Balz minulou středu o projektu digitálního eura prohlásil: experimenty s penězi digitální centrální banky ukázaly, že technicky je toho proveditelného hodně. Otázkou však je, zda vše, co je technicky proveditelné, má politický a ekonomický smysl. Tak a my u Evropské centrální banky a financích ještě zůstaneme, protože se ozval bývalý hlavní ekonom Evropské centrální banky a ten přišel z ne zrovna povzbudivým varováním. Podle jeho vyjádření totiž již nemůže vyloučit krach. Maastricht již nehraje žádnou roli. Německo ztratilo suverenitu nad rozpočtem. Jsme uprostřed systémové změny. Bývalý hlavní ekonom Evropské centrální banky Jürgen Stark vynesl zničující verdikt o rozpočtové a měnové politice Evropské unie. Podle něj ztratilo Německo suverenitu nad svým národním rozpočtem, Maastrichtská kritéria již nehrají roli. Stark dokonce hovoří o probíhající změně systému. Cválající zadlužení nevyhnutelně povede k inflaci, kterou se vysoce zadlužené státy Evropské unie oddluží. A já jen upozorňuji, že již 5 nebo 6 let před tímto varuje i politická strana německá AfD. Stark nechce ani vyloučit krach. Cituji, podle mého názoru jsme už dávno narušili národní suverenitu v oblasti rozpočtové politiky, kritizoval Stark v rozhovoru pro měsíčník Tichys Einblick. Každý proces, který byl eufemisticky deklarován jako pokrok v integraci do Evropské unie, například různé záchranné fondy z roku 2010, které byly později převedeny na permanentní mechanismus stability, byly omezením suverenity národního rozpočtu. A to se netýká jen Německa, to se týká všech států eurozóny. Stark na Evropskou centrální banku silně útočí, protože Evropská centrální banka přímo podporuje dluhovou politiku cíleným odkupem vládních dluhopisů krizových jižních zemí. Tento selektivní nákup dluhopisů neměl nic
společného s jednotnou měnovou politikou. To byl rozhodující krok ve financování měnového státu, který je smluvně zakázán. Stark dále pokračuje. Dnes se nacházíme v situaci, kdyby výbuch veřejného dluhu nebyl možný bez této aktivní akce Evropské centrální banky. Nyní je státní dluh stále podporován programem PEPP. V březnu 2020 to bylo v uvozovkách pouze 750 miliard eur, které byly inzerovány na nákupy dluhopisů. V červnu se pak zvýšilo o dalších 600 miliard eur a v prosinci to bylo o dalších 500 miliard eur navíc. Nepředstavitelná částka 1850 miliard eur byla investována do prodeje dluhopisů dostupných v prvním čtvrtletí roku 2022. To poskytlo finančním trhům podporu, ale vedlo to k oddělení akciových trhů od reálné ekonomiky. To by mohlo mít fatální následky. Nechci mluvit o krachu, ale již ho nemohu ani vyloučit. Stark popisuje program Korona obnovy Next Generation EU jako fingovaný balíček. Program nemá podle něj nic, absolutně nic společného s důsledky pandemie. Především jde o zvýšení pravomocí pro Evropskou unii a financování krizových, hluboce zadlužených zemí. Samotná Itálie obdrží zhruba 200 miliard eur, pokud sečtou granty a půjčky. Tato obrovská částka se v italské statistice dluhu nikde neobjevuje. Stark vyvozuje ponurý závěr. To, co zde prožíváme, nemá nic společného s Maastrichtem a smlouvami, s nimiž Německo souhlasilo. Jsme uprostřed systémové změny. Tak a já jen doplním, že tento příspěvek je možná odpověď na tu rychlost a na ten tlak na zavedení digitálního eura. A druhý poznatek, co se týče těch systémových změn, tak my o nich víme, jmenují se Great Reset, Velký Reset, nebo také čtvrtá průmyslová revoluce a ty jsou v čirém běhu. Tak a nyní v Německu zůstaneme, protože německý ministr práce chce prodloužit takzvaný Kurzarbeit. Vzhledem k rostoucím hodnotám výskytu infikovaných osob v koronavirové pandemii se spolkový ministr práce Hubertus Heil v případě potřeby vyslovil pro prodloužení veškeré státní podpory. Práce na kratší pracovní dobu, takzvaný Kurzarbeit, ve skutečnosti zachránila miliony pracovních míst v této hluboké ekonomické krizi a my jsme jej několikrát včas prodloužili. Pomoci jsme mohli kdykoliv rozšířit vyhláškou, řekl Heil pro Die Welt. V současné době to vypadá uvolněně. Ale neváhal bych ani na vteřinu prodloužit krátkodobou práci, takzvaný Kurzarbeit. A nyní pozor, po září, pokud by kvůli čtvrté vlně koronaviru znovu došlo k ekonomickým potížím. Heil dále apeloval na očkování. Povinné očkování ale v určitých profesích odmítá. Dobrovolnost je podle něj správná cesta. Heil nevěří v myšlenku, že v budoucnu bude možné účtovat poplatky, tedy za očkování.
Každý by měl mít možnost být testován rychle a nebyrokraticky, a to zejména ve firmách, protože jde o ochranu zdraví zaměstnanců, uvedl Hale. Ty poplatky se netýkají tedy jenom očkování, ale samozřejmě i a zejména testování. To se v Německu spoplatňovat nebude. Na rozdíl od České republiky, kde jsme se dozvěděli, že už si ho má snad od září každý hradit sám. Německá vláda tedy očividně připravuje Němce a Německo na další lockdown a další zejména nadúměrné zadlužování. A dostáváme se k poslední zprávě dnešního dne a ta je z Francie. Protože Francie je samozřejmě ekologicky pokroková, Francie je dokonce ještě pokrokovější než Německo, no a nyní se ve Francii legislativně objevuje nebo byl schválen nový pojem. Pojem genocída zná snad každý člověk. Jedná se o zločin proti lidskosti. Francie nyní oficiálně zavedla pojem ekocída, což je zločin proti ekologii. A ten se bude trestat do budoucna velmi tvrdě. Po měsících kontroverzních debat francouzský parlament uzavřel komplexní legislativní balíček o ochraně klimatu. Po senátu hlasovalo v úterý večer také pro vládní návrh, který zahrnuje zákaz vnitrostátních letů národní shromáždění. Zákon tedy mimo jiné stanovuje zákaz určitých vnitrostátních letů. Kromě toho se vytváří nový trestný čin s názvem ekocíde, který kriminalizuje úmyslné škody na životním prostředí v celostátním měřítku. Vláda prezidenta Emmanuela Macrona považuje zákon za ekologický bod obratu. Na druhou stranu ekologické skupiny a sekce opozice obvinují vládu za promarněné příležitosti. Zákon ve Francii zakazuje lety na krátké vzdálenosti, pokud existuje alternativní vlakové spojení v délce nejvýše 2,5 hodiny. Připojovací lety a mezinárodní spojení jsou ze zákona vyloučeny. Pokud budou pachatelé za ekocídu odsouzeni, hrozí jim až 10 let vězení a pokuty až do výše 4,5 milionu eur. Trestá se například úmyslné znečištění řeky nebo vzduchu. Klimatický balíček také poskytuje bonusy při nákupu elektrických jízdních kol, týdenní vegetariánské menu v jídelnách nebo zákaz reklamy na fosilní paliva, jako je plyn nebo uhlí. Zákon by měl Francii pomoci snížit emise topných plynů o 40%. 146 bodů legislativního balíčku se vrací k návrhům Klimatické rady občanů, to je jisté uskupení ekologické, které prezident Macron v letech 2018 a 2019 svolal v reakci na protesty žlutých vest. Vláda však odmítla některé klíčové návrhy, jako je klimatické referendum nebo snížení rychlostního limitu na dálnicích ze současných 130 na 110 km za hodinu. Zákon si klade za cíl pomoci Francii snížit emise skleníkových plynů do roku 2030 o 40% ve srovnání s úrovněmi z roku 1990. Začátkem července dal francouzský nejvyšší správní soud státu 9 měsíců na přijetí příslušných opatření. Tak a tento článek se objevil na Focus Online. Já k tomu jen dodám osobní postřeh,
Skutečně nemám kvůli tomu, aby byli pokutováni ti, kteří znečistí chemikáliemi řeky, klidně ať dostanou pokutu 4,5 milionu eur a zodpovědní, ať si jdou na 10 let sednout, ale přijde mi to trošku přitažené za vlasy nebo trošku více, pokud by se mělo jednat o prohřešek obyčejného člověka, který si v chatě zatopí dřevem nebo uhlím, znečistí ovzduší a bude muset zaplatit 4,5 milionu eura nebo si jít na a sednout si na 10 let do kriminálu. Takže to je jen takový postřeh k tomuto článku. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě ze studia Berlín pro dnešek již vše. Máme jen pár minut do vysílání dalšího studia. Já vám přeji pěkný zbytek dne a budu se s vámi těšit opět naslyšenou.